odjezd na alarm na staré letiště, tam nalodit do vrtulníku na stranou, nad centrálou mávejte. Přibyde Vincent Rovák, je tady. Přibyde k ním Pusil Jiří a přibyde k ním Šupka Michal. Ráno v 5 hodin, následujeme 4:45, zbudím vás a v 5 hodin by tady, když to všechno bude podle plánu, mělo být tady před tou školou to pro vás. Odveze vás tam na tu záchranku pilotu, tam se najdete. Thank you.
Zpravím, že ve fabrice v Žerku, směrem na Opavu, je pás na Litevské. Je už tam hodně rychle, že by mohl být ruka k univerzitní proudu. Pokud jste o to pokudila, to Mírokej, vidíš mě?